Konnichiwa mina uhry Beach Brave Soul, máme tady Summons na Townsend in Bloodward opět, protože na poslední chviličku, jak je mi zvykem, to natáčím, plus Townsend in Bloodward většinou, nebo po každé natáčím všechny, tak jsem se rozhodl, že ho nakonec taky natočím, i když je to ke konci eventu, nebo toho Summonsu, nemám na to Spirit Orby, ty postavy skoro neznám, znám jenom Nanao. A ty další dvě z Townsend Bloodward neznám, protože tu mangu jsem celou pořádně nečetl, ten Townsend Bloodward, ten závěrečnou fázi té série Bleach, no a anime vyjde až příští rok, tak to pak ty postavy poznám. Jenom si dáme ten summons, mělo by to být na dva multi, uvidíme. Samozřejmě, pokud jste zkoušeli, napište, koho jste dostali nebo koho byste chtěli, a to je všechno, co tomu dál řeknu. Tady asi nic nebude. Kratičké, rychlé videjko. Takže druhý multi. Tady by mohla být aspoň jednu pětku. Pojď, zmiň se. Dobré. Tak jedna pětka, aspoň 350 videos. Nitroja. Ale tady toho už mám. OK. Zkusíme dál, takže se ho můžu vylepšit, ten je hrozně dobrý, toho jsem několikrát používal aj na do Sekaimon questu a ten byl hodně užitečný, takže že ho můžu vylepšit si tu ultimátní schopnost, to je super. Ale nikoho z nových postav jsem zatím nedostal a asi ani nedostanu, takže nic, bohužel. Nemůžu nic čekat ze 350 Spirit Orb, že dostanu jednu z těchto tří nových postav, ale prostě jsem to řekl, že na poslední chvíli to natočím a také kratičké. Ještě jednou, pokud jste zkoušeli, můžete se pochlubit, co jste a koho jste dostali, nebo co byste chtěli, kolik jste Spirit Orbů použili a já se s váma loučím, Roši Vlíčou.